No já nevěřím svým očím. Je prostě úžasný. Neuvěřitelný. Toho člověka chci do svého nového filmu. Sežeňte mi požárníka sama. Požárník sám, parta v akci. Akci je stále, sám statečný hrdina je. Teď je star velká, když zápasí s ohněm v megafilmu. Záchranář s klidem, když je třeba přispěchá. Akcí je saunáš, aby den všem zachránil. Rychle zasáhne, tak uhněte mu rychle z cesty pryč. Muž plamenů, co nezaváhá, požárník sám.